Proč odchází ze vztahu muži a proč odchází ze vztahu ženy? O tom je dnešní video. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a tématem intimity a vztahu se zabývám jako lektorka seminářů a videokurzů od roku 2002. A v tom dnešním videu budu mluvit o tom, jaké bývají nejčastější důvody, proč ze vztahu odchází ženy, a naopak, jaké nejčastější důvody vedou muže k tomu, že chtějí vztah ukončit. Já když jsem přemýšlela nad tématem tohoto videa, tak mě napadal i takový název nebo podtéma, proč se muži začnou zajímat o změnu ve vztahu, až když už je pozdě, a nebo téměř pozdě. A možná se dotknu i tohoto tématu. Každopádně, co bývá tím nejčastějším důvodem, proč muž chce ukončit vztah? A velmi častým důvodem bývá jeho pocit, že on nemůže udělat tu ženu šťastnou. Ať dělá, co dělá, že ta jeho partnerka je zkrátka nespokojená. A vyvěrá to z toho, kdy my jako ženy v té nejlepší možné víře se ten vztah snažíme nějakým způsobem vylepšit a ono to může nabrat formu takového neustálého upozorňování na to, co není dost dobré, co ten partner ještě neudělal, co by mohl zlepšit, na co zapomněl. A my to tak třeba vůbec sami nevnímáme jako ženy, ale ten muž může mít ve výsledku takový prožitek, tyjo, ona si pořád na něco stěžuje a já pro ní asi nejsem dost dobrý. A někteří muži skutečně začnou přemýšlet nad tím, tyjo, ta moje partnerka, ona se mnou trápí, ona je se mnou nešťastná, to snad bude lepší to ukončit, když takovým způsobem trpí v tom našem společném vztahu. Zatímco ta žena si třeba říká, ne, teď ten vztah je dobrý, akorát ještě tohle bychom potřebovali vylepšit a ještě tohle a ještě tady na to dát pozor, ale jinak je to dobrý. Jo? A tohle je hodně, hodně důležité pochopit, že pokud jako ženy máme tu tendenci upozorňovat na určité nedostatky, které v tom vztahu vidíme, tak někdy bývá dobré se zastavit a říct si, aha, kolik procent času mluvím o tom, co by se ještě dalo vylepšit. A možná přeloženo na tu druhou stranu, kolik procent času si stěžuju. A kolik procent času chválím, oceňuju, projevuju vděčnost. A bohužel velmi často tohle bývá v nerovnováze, protože my máme tu tendenci soustředit se na to, co ještě není dost dobré a co by se dalo zlepšit. A dáváme tomu někdy v tom našem vnitřním prostoru i v komunikaci víc prostoru, než těm věcem, které už dobré jsou a ze kterých jsme šťastné a za které jsme vděčné. Tak pokud je to téma, které by vám rezonovalo, určitě stojí za to obrátit ten poměr a mnohem, mnohem častěji mluvit o tom, co stojí za to ocenit a co je už teď skvělé a zkrátka i tomu věnovat pozornost v tom každodenním životě. Neznamená to, že bychom měli přehlížet něco, co nás úplně zoufalým způsobem bolí a pálí, ale jenom být vědomé kolem toho, co a jak říkáme. Pochopitelně se to může týkat i naopak mužů. A někteří muži také mohou být takoví stěžovači a tak dále. Ale typicky vzniká situace, kdy ten muž opravdu upřímně prožívá, ta moje žena je se mnou nešťastná, já radši půjdu pryč. A zatímco ona je docela spokojená, akorát by to chtělo nějakým způsobem zlepšit. A to je jeden z důvodů. Co je důležité pro muže v takových situacích vědět, že ta partnerka zpravidla víc než cokoliv jiného potřebuje lásku, potřebuje přijetí, potřebuje obejmutí a potřebuje také naslouchání. Někdy to může vypadat, že mluví o nějakých detailech, které vlastně nemůžou být tak podstatné
v tom společném životě a já nevím, například, jestli houbička na nádobí bude vedle dřezu anebo ve dřezu a podobně. A ono to vypadá jako takové detaily, ale skutečně někdy se může stát, že změníte polohu houbičky na nádobí a najednou je klid. A takže v tomhle směru naslouchat, a někdy ty ženy říkají takové závažnější věci, než jsou houbičky na nádobí, ale někdy právě i takové zdánlivé drobnosti můžou hrát určitou roli v té partnerské spokojenosti, protože ta žena se pak konečně cítí vyslyšená a vnímaná. A o to taky jde. Jo? Protože hlubokou potřebou každé ženy je, aby byla vnímaná, viděná, cítěná a ta žena si všimne, hele, on mě slyšel, on tu houbičku najednou dává jinak, on mě vnímá, on mě respektuje a i když je to na základě takové zdánlivé malichernosti, tak je skrz to odkomunikováno docela dost. No a to už se dostávám k té druhé straně mince, co bývá jedna z nejčastějších situací, proč ta žena začne v tom vztahu se cítit tak špatně, že inklinuje k případnému odchodu, rozchodu a podobně. No a to je to, kdy ta žena se dlouhodobě cítí nevnímaná tím partnerem. Jo, je to takový ten pocit, on mě nevidí, on mě necítí, on mě nevnímá, on mě nenaslouchá. A to tu ženu vede k takovému pocitu osamělosti. A v podstatě, když se pak objeví někde nějaký jiný muž, který tam doplní tu pozornost, a ta žena najednou cítí, on mě vidí, on mě cítí, on mě vnímá, tak to je velmi, velmi silný magnet pro tu ženu. A je to opravdu jeden z těch nejsilnějších spouštěčů. On mě vidí, on mě cítí, on mě vnímá. Wow. A to je zase typicky jeden z důvodů, proč se ženy ve vztahu cítí nespokojené, nenaplněné, nešťastné. Bývá to určitá forma nepřítomnosti toho muže. A to i navzdory tomu, že on třeba je hodně doma, ale jeho pozornost je někde jinde, než u toho, co ta žena vnímá, prožívá, cítí a říká. A tím nemyslím, že byste měli své partnerce věnovat pozornost 24 hodin denně, ale je důležité, aby v pravidelných intervalech jste jí dávali svoji plnou pozornost. I kdyby to mělo být půl hodiny denně, kdy vaše pozornost patří jenom jí, a ona se může nasytit, jo. Namísto klidně několika hodin, kdy jste jakoby spolu, ale ta pozornost může je někde jinde, v práci, u mobilu, u televize a podobně. Jo, tak to bývá typicky jedno z největších trápení ženy. Pochopitelně svoji roli tady může hrát i sexualita a to na obou stranách, když se dlouhodobě cítíme odmítaní nebo nenasycení po té tělesné stránce naším partnerem nebo partnerkou na té druhé straně, tak i tady vzniká určitý deficit a může to způsobovat další, řekněme, určitou jako citlivost nebo křehkost toho vztahu, protože i tahle složka pochopitelně významným způsobem může sytit naše partnerské štěstí, anebo naopak určitou nespokojenost, rozmrzelost a podobně. Co bych také ještě chtěla říct, a je to důležité chápat jak pro ženy, tak pro muže, že ano, do určité míry my můžeme se těšit z toho, že nám ten partner nebo partnerka v lepším případě naplní nějaké ty naše potřeby. Například v tom ženském módu by to bylo, on mě vidí, on mě cítí, on mě vnímá, wow. Nicméně může dojít i k situaci, kdy jako žena mám skvělého partnera, který mě vidí, cítí, vnímá a pořád to není dost dobré. A to může souviset s naším vnitřním nastavením. A i kdyby nás milovala armáda lidí, tak my si ten pocit k sobě dovnitř nepustíme, pokud to není kompatibilní s naším vnitřním nastavením.
No a to je ta další obrovsky důležitá část, která hraje roli ve vztazích, že náš partner nebo partnerka nás mohou potěšit, naplnit, obšťastnit, jenom odsaď, pocaď. A ten druhý dílek toho, nebo ta druhá část, nesmírně důležitá, souvisí s naším vnitřním nastavením. A my k tomu, abychom byli spokojení ve vztahu, tak v podstatě potřebujeme vytvořit takový základ spokojenosti v sobě, kdy jsme v sobě ukotvení a jsme v takové vnitřní nasycenosti určité, jsme ve vnitřním klidu a opravdu by se dalo říct, že si stojíme sami za sebou a jsme spokojení sami se sebou v tom základu. A to je to, co pak umožňuje i druhým lidem, aby nás milovali, aby nás cítili svou pozorností a ono to k nám opravdu dorazilo, ono to k nám opravdu doteklo, abychom to nespochybňovali nebo to po nás jenom nesklouzlo. A opravdu se docela často děje, že třeba trápíme partnera nějakými výčitkami, které ale souvisí s naší vnitřní nepohodou. A ano, někdy se ten muž na tom podílí, a někdy téměř vůbec ne. A je to náš vnitřní vzorec. A proto v té vztahové práci jenom jedna část je, že děláme nějaké partnerské věci spolu a samozřejmě je důležitá, kdy se potřebujeme naučit třeba spolu lépe komunikovat, naučit se, jak zacházet s emocemi u ženy a u muže, protože v obou případech je dobré použít trošku jinou strategii, kdy se učíme formám té tělesné lásky, tak aby nás sytila, aby skutečně přinášela výživu do našeho života a radost a tak dále. Takže to je důležitý balíček, kterému se věnuju třeba v těch partnerských kurzech, ať už je to retreat pro páry, anebo online kurz Tajemství šťastného vztahu. No a na té druhé straně je to ale pak ta část, kterou děláme každý sám za sebe, což pro muže typicky bývá, kde najdu svoji vlastní sílu a takové stabilní ukotvení v sobě, tak, aby mě mimo jiné i ta žena a případně ještě navíc děti nerozhazovali, nevyváděli z míry, abych měl zkrátka tu sílu a stabilitu, aby ten muž dokázal stát v té turbulenci toho emočního dění, ke kterému v partnerství a v rodinách dochází. A tak pro muže je to často právě ta cesta ukotvení se ve své síle. No a pro ženy je to zpravidla cesta ukotvení se v lásce, kterou máme v sobě. A opravdu takové pochopení, že a nejenom pochopení, ale i prožitek toho, já můžu mít ráda sama sebe, já můžu opravdu milovat a ctít svoje tělo, všechno, co prožívám. Já můžu být sama sobě tou nejlepší kamarádkou a stát plně za sebou. A to je to, co nám dává takové základní uvolnění, takové spočinutí v sobě, dosednutí do sebe. A co z nás ve výsledku dělá ženu, na kterou pozor, i ten muž najednou reaguje úplně jiným způsobem. A nejenom muž, ale jsou to i děti, nebo někdy mi ženy píší, moje kočka nebo můj pes se ke mně najednou chovají jinak a jsou takový tulivější, mazlivější. A k tomu zkrátka dochází, když se uvolníme v sobě a já bych tomu opravdu řekla do takové lásky v sobě. Tak to je další z mých velkých vášní, pomáhat ženám, aby tohle v sobě objevili, aby v sobě rozezněli, otevřeli tu schopnost uvolnění se do lásky plné spokojenosti a opravdu podpoření takového vyživujícího vztahu, který máme v první řadě sami k sobě. A to pak zabarví všechny ostatní vztahy a opravdu dokonce se k nám druzí lidé začnou chovat jinak, jakmile my sami k sobě začneme přistupovat jinak. A takto jsou laděné moje kurzy pro ženy, ať už ty v živé podobě. A teď v létě plánuju ještě jeden živý víkend pro ženy, jako s fyzickým setkáním. Otevři své srdce, který je také o té lásce. A nebo potom o něco později, v září, budu opět otevírat 4-týdenní online kurz Láska je tvůj zdroj,
který je právě o tom prosycení se láskou. Je to opravdu krásná transformační cesta, na kterou ženy vřele zvu, ať už jste ve vztahu nebo bez vztahu, to je úplně jedno. Je to takový základní stavební kámen v životě ženy, abychom se uvolnili do lásky. A v první řadě tuhle hojnost té určité lásky plné radosti prožívali sami se sebou. A když už mluvím i o té inspiraci, tak co ještě dalšího byste mohli dělat pro podporu takového spokojenějšího vnitřního nastavení, které se pak odráží i do vztahu, tak je to třeba i půldenní program Přepis limbického otisku, který chystáme 25. srpna od 5 hodin jako živé vysílání. A pouze jako živé vysílání. Je to online kurz, ale pouze v tu danou chvíli, kdy se koná, je možné do ní vstoupit. Tak to je Přepis limbického otisku, který také ze srdce doporučuji jako další dílek mozaiky, který v neposlední řadě zlepšuje i naše vztahy mezilidské, s rodiči, ale i s partnery a s partnerkami. Tak já doufám, že i tenhle střípek videa vás inspiroval a v něčem vám otevřel oči. A přeju vám, abyste ve svých vztazích a ve svém životě zažívali hodně radosti, hodně spokojenosti a hodně toho určitého ukotvení se v sobě, o kterém mluvím, a které je základem toho, abychom i případné životní bouře procházeli s o něco větší lehkostí. Čímž neříkám, že by náš celý život měl být jenom samý úsměv a růžová zahrádka, ale co je nesmírně důležité, aby v tom všem, co se děje, jsme cítili takovou kotvu v sobě, ukotvení v sobě a určité uvolnění a jistotu v sobě. A to nám dává sílu, aby cokoliv, co se v našem životě děje, jsme procházeli v určité celistvosti. Mějte se moc krásně a pokud vás zajímá něco z toho, o čem jsem mluvila, tak další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz. A pokud vás zajímají taková videa, jako je toto, můžete se přihlásit k odběru mého YouTube kanálu, kde poměrně často vysílám a kde už teď je obrovská pokladnice, inspirace, co se týká vztahů a intimity a naplněného života. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.